Dobré, zase posunout. Jedna z kurzistek zatím na nečisto pod dohledem lektora zkouší zajistit periferní žilní kateter pod ultrazvukovou navigací. Znalosti z nového kurzu, který má akreditaci ministerstva zdravotnictví, se jí budou hodit. Pacientů s obtížně zajistitelným žilním stupem totiž stále přibývá. Na kurz jsem se přihlásil, jelikož máme více a více pacientů, kteří potřebují zajistit speciální intravenózní přístup. A jelikož těch pacientů je víc a víc, tak potřebujeme více takových pracovníků, kteří tohle to zvládnou. Čtyřdenního kurzu se zúčastnilo celkem 12 účastníků, a to nejen z Ostravy. Dal jsem se na to, abych si zlepšil techniku, jako v zavádění periferních kanyl, aby to člověk využil v praxi u pacientů, kteří mají špatné žíly a není možnost jim zavést periferní vstup, tak aby to člověk byl schopný zavést aspoň za pomocí sona. Techniku zavedení je nutné si dobře osvojit, i proto se kurz soustředil na detaily. Kromě teoretické části měl i část praktickou. Kurzisté se učili na cvičných fantomech, ale také přímo na oddělení u reálných pacientů. Náročné na tom zavedení je hlavně synchronizovat tu ruku levou, kterou my vlastně využíváme na držení té sondy, a synchronizovat pohled na obrazovku monitoru a pohled vlastně na tu zaváděnou kanylu. Je to o něco složitější než běžné zavedení periferního žilního vstupu, hlavně na začátku, ale po zautomatizování těch činností už je to v podstatě jednoduchá a rychlá metoda. Lektoři chtějí kurz pořádat 4x ročně. Určen je pro širokou odbornou veřejnost, nejen z Ostravské fakultní nemocnice. Vhodný je pro porodní asistentky, zdravotnické záchranáře, všeobecné sestry anebo třeba radiologické asistenty.